Čaute lidi, vítám vás u nového videjka. Dneska si dáme skut pojezd. Tentokrát v obsazení já, Jarda a kámoš, toho už zmínit můžu, takže Dominik. A doufám, že to bude dneska nabitý den, protože jo, jakože kdybych měl dát do dnešního vlogu všechno, tak by to bylo zbytečně dlouhé. Takže v dnešním videjku bude pojezd na skutu v Otrokovicích, zase v Oáčkách, protože prostě tam jsem si ten parky jaksiž prostě zamiloval. A možná, že dáme taky Gimov skut, ale to možná. Takže se uvidíme až, no, ne že uvidíme se až tam, ale uvidíme, co dneska z toho všechno vyjde. Takže lidi, už jdeme teda na mus, jakože pan profesionál, ano, fakov, a pan Držkopád. No a my vole, jdeme teda na bus a vidíme se až na parku, aby nebylo 1000 záběrů jenom z cesty tam. Teď se vidíme a to jdeme na parku. Tak lidi, jsme na parku, zpátky na parku, jasně vidíte, a dneska to tu trošičku pohrotíme. Takže my se jdeme rozjezdit. Jo? A prostě se rozjezdíme, tak dáme nějaký na rozjezdívačku Game of Scoot možná a vidíme se za něj nějakou chvilku, a se rozjezdíme a ozvu se, takže se zatím mějte. To mě vole vyser kozy. Jarda, ten vzadu, jestli tam jde nějak vidět, tak on to ačko do teďka neskočil. On se furt odráží z nohy. A tento? Polupce. Dal jsem to. Tam tou píčovinu, nevím, jak se to jmenuje. Jsem přišel, sjel jsem tu na poprvní, to jsem se převážil, takže po třetí to bylo čistý. A hned jak to bylo čistý, tak jsem skočil Ačko na prváka. Takže já vám tu ukážu, jak on a jak břicho. Jdem na to. Uhněj. Pojď. Jakou? Pojď. Yes. To chci dát kurva do píče, tady jsem po Ty vole, to nebylo podařené. Co to bylo? Já Vyjedeš. Díky, zvedni. Teď. Následný borec to sjede a já furt nic. What the fuck? Ani píču, teď se leklo. Jo, z tamté strany se taky vždycky. Tam si mizí na hovno. Teď za záčko, jdeme. Hovno! Thank you.
dáme ještě fake whip. Top. Tam. Píčo, proto potřebuji tu kolobku, kurva. Jo! Yes. Jedem. No. No, hura. Tak lidi, z parku to je všechno a my už jdeme dom, takže se vám asi ozvu až doma. Každopádně teda něco jsem pojezdil, udělal jsem pár pokroků, takže u mě chill a pohora, takže se vidím až doma. Dám vám do videa jak Jardu, tak i Dominika, takže takhle no. Oba dva si nějakým způsobem zajezdili, akorát že Jarda furt to Ačko nedal. A Dominik mi to dal ty vole na prváka, takže prostě jakože smekám. No a takhle, takže se vám ozvu doma, zatím. Tak lidi, jsme doma, oni tu zrovna žerou. No, fajn, tak žerem. On masturbuje kečup, to je prase. Lidi, nic, ale jestli se vám to líbilo, tak vole... Ups. Tak jestli se vám to líbilo, tak mi tam hoďte odběr, vole, zvoneček, koment, určitě to sdílejte. A pojď. A tak dále, tak jo, to by bylo všechno. A jestli chcete takových videí víc, určitě tam hoďte ten odběr. Tak jo, čus.